Vážení učitelé, vážení rodiče, dámy, pánové, dovolte mi, abych vás jménem celé 9. třídy co nejsrdečněji uvítal na plese Unie rodičů. Rok se s rokem sešel a my, jako letošní deváťáci, jsme převzali štafetu a je to dnes na nás. Tímto všem děkujeme, že se dnes na tento ples každoročně vracíte se stejným nadšením a doufáme, že se stejným nadšením i odcházíte. Na začátek něco o naší třídě. Jsou to již 4 roky, co jsme my bystřáci do této školy nesměle stoupili, plní rozpaků a očekávání, co vše nás v následujících letech čeká. Nebylo to tak zlé, jak jsme si mysleli. S partou čermáků jsme srostli v jeden celek. Jak den za dnem ubýval, stali jsme se z ničeho nic deváťáky a pomalu dospívali. Z holek se staly pohledné slečny. A kluci se nyní tváří, jakože už dostali rozum. Jsme šťastní, že právě na této škole jsme si prožili to nejkrásnější období našeho života, základku. Bojovali jsme se všemi předměty stejně urputně, jako se svými učiteli. Nacvičit toto přetančení dalo vážně zabrat. Scházeli jsme se vždy po škole. No, vlastně jen tenhle poslední týden. Někdy jsme toho už měli vážně dost, vznikaly i hádky, ale to k tomu asi patří. Myslím si, že i nám klukům to nakonec vážně jde. Chceš tím říct, že na vás má být pyšné, nebo co? Zapomeň. Ne, musím uznat, že jste se k tomu postavili jako chlapi a třeba to bude k něčemu vypadat. Každý z nás si potom všem určitě uvědomil, že 9 holek a 9 kluků k sobě prostě patří. Jasně, i v malém počtu to stojí za to. Holky bez kluků. Kluci bez holek, no prostě 9 bez 9 je pořád čistá nula. A teď zas pro změnu z jiného soudku. Chceme poděkovat všem učitelům za to, že nám na našem bloudění ukazují správný směr. A paní ředitelce, že nad námi vždy držela ochrannou ruku. A doufáme, že ještě do června držet bude. Největší poděkování patří ale našim rodičům. Vždyť právě jim záleží na našich výsledcích mnohem více, než nám samotným. Dík patří i mým spolužákům za to, že se nám podařilo vytvořit skvělý kolektiv, který vždy táhne za jeden provaz. Přestože občas každý táhne jiným směrem. Doufám, že se každému podaří dostat na jeho vysněnou střední školu nebo učební obor. Na závěr bychom vám chtěli poděkovat paní učitelce Krátké za obětování několika hodin hudebky a za následnou pomoc při nacvičování přetančení. Jo, abych ještě nezapomněl, jako každý rok, tedy i ten náš samozřejmě, je všechno při starým, však to znáte. Páni na chodbě doprava, dámy od pánů vlevo. No prostě opět bohatá tombola, spousta jídla, pití a taky sudy piva, vína a samozřejmě pro nás Nealkohol. Moc děkujeme a doufáme, že si ples užijete stejně, jako si jej užijeme my. Přeji hezkou zábavu. A jelikož je dneska ten Valentín, máme tady pro holky růže.